Dobrý den, vítáme vás u bleskovek našeho podcastu Svět asijských seriálů. A tyhle bleskovky jsou tady od toho, aby jsme vám dali takovou jako rychlou recenzi na něco, co proběhlo teď někdy. A ten seriál, o kterém my dneska budeme v téhle bleskovce bavit se jmenuje Queen of Tears, nebo Královna slz, chcete-li. A dneska si povídám tady s váma já, Martina, a je tady se mnou Zuzka. Ahoj. Ahoj. Tak a seriál skončil, je to zhruba týden a my bychom vlastně chtěli vám říct takový ty hlavní dojmy, co jsme z něj měli. Z toho je jeho děje, z toho, jak to celé bylo a pak pár takových zajímavostí kolem herců. Co tobě se na tom seriálu nejvíc líbilo? Třeba ohledně děje. Tak je pravda, že mně se to začalo líbit až po nějakých těch prvních dílech, jako ty první 4, 5 dílů jsem tak nějak jako zvažovala, jestli se mi to fakt líbí a mám koukat dál nebo ne. A takže mě to začalo bavit až v momentě, kdy tam byl určitý zlom a on se začal snažit. Mhm. Já asi vemu to trošku obšírně. Ten seriál je vlastně o manželském páru, který má za sebou prostě 4 roky manželství a úplně jim to neklape. Ale protože ona je taková panovačná, prostě majitelka velkého podniku, on je právník, který pro ní vlastně pracuje a on je v té situaci, že tohle už fakt nechci. My tam vlastně vidíme velmi zvláštní a takový rozporuplný věci, protože se zabýváme docela těžkým dějem, ale přitom je ten seriál hodně lazený komediálně. A to na tom začátku někomu může přijít, že je to hodně zvláštní kombinace. Mně na začátku nepřišlo úplně jako, že by to bylo to komediální, víš? Že mně to přišlo, ten rozjezd je fakt takový jako pomalejší a tím, že ona je tak drsná, tak to bylo takový jako, že to nemusí někomu sednout. Navíc vlastně, a to si myslím, že klidně říct můžeme, protože to je otázka opravdu 1, 2 dílů, to bychom potom neřekli téměř nic o tom, ale probírá se tam vlastně, dohromady se tam skloubí taková jako komediální část, kdy ty postavy kolem jim vytvářejí prostě prostor pro tu jejich interakci a těžký téma prostě nemoci, která vypadá dost fatálně. A my vlastně celou dobu plujeme tím dějem a čekáme, jak to bude. Protože celý ten seriál je hodně lazený do té komedie a do takového příjemné romantiky, ale pořád nám tam jako vlastně visí jako Damoklův meč ta nemoc. A my nevíme, jak to bude, protože to fakt nevypadá úplně dobře. Je pravda, že když na to člověk bude koukat asi v jednom kuse, tak tam nebude to napětí, který jsme měli my, který jsme čekali na každý ten týden nový díl, který vycházel jenom v sobotu jeden, v neděli druhý. Takže to týdenní čekání na to, jak to bude dál, nebudou mít ty, kteří to teď shlédnou už celý, že jo? Jasně, ono to vlastně má něco do sebe, to čekání na ty díly. Vy si jako tak užijete opravdu takový to drásající nervy, čekání co a jak. Já chci ještě říct, že vlastně v tomhle seriálu hrajou 2 celkem populární dneska herci. Když vezmeme hlavní postavu, tak hlavní herec Kim So-hyun je vlastně dost zárukou kvalitního seriálu. Protože já si myslím, že on si umí velmi dobře vybírat svoje role. To asi ano. Rozhodně než odešel na vojnu, tak vlastně hrál v Hotel del Luna a Crash Landing on You. To jsou dva poměrně hodně vysoce hodnocený seriály. No a v momentě, kdy se nám vrátil z vojny, tak It's okay to not be okay, že jo? To je další takovej. Takže on už teď má ty seriály poměrně dobře hodnocený všechny, ve kterých Hmm. teď v poslední době hraje. A ono je to ještě trošku jinak, protože zrovna v těch 2, co si říkala, on byl vlastně jenom takovej štěk, taková vedlejší postava. Ani v jednom Jo, nehrál hlavní roli, ale on v momentě, kdy odcházel na vojnu, tak už byl veliká hvězda. A jedním z těch seriálů, který z něj tu hvězdu udělal, je vlastně My Love from the Star, kde on hrál vlastně mimozemšťana.
A zajímavý je, teď se dostáváme k tomu můstku. Ten scénář k Mimozemšťanovi psala stejná scénáristka, jako psala Queen of Tears. A tahle paní scénáristka vlastně má za sebou vícero velmi úspěšných příběhů a vlastně ve 3 z nich už hrál Kim So-hyun. Protože kromě vlastně tohoto mimozemšťana, tak hrál v The Producer, který je zase úplně jiný, hraje tam hodně hvězd a je to celý vlastně produkování filmů a tak. Ale i to Crash Landing on You má stejnou scénáristku jako Queen of Tears. A kromě toho ještě jeden velmi slavný seriál, kde teda on už nehraje, a to je Legend of Blue Sea. Takže ona má za sebou velmi mnoho, velmi populárních seriálů. A dost často samozřejmě přesně se stává to, že ty herci jsou obsazovaní do stejných seriálů, jako jsou který vlastně režírují ty samý lidi, do seriálů, kteří produkují ty samý lidi a tak. Protože režisér Queen of Tears režíroval Vincenza. Proto je tam taky podle mě cameo, protože nám tam se objeví Vincenzo. Ale já bych chtěla říct takovou jako perličku, protože tam máme bratra hlavní hrdinky. Toho hraje herec Kwak Don Jan. A ten se objevil ve Vincenzovi, ale v úplně jiný roli. A teď se nám jako tříští světy, jo. Protože oni tam pustili do tohle seriálu fakt jako na milisekundu Vincenza. Když ty světy smíchaly, tak my máme postavu, kterou hraje stejná osoba, ale je to jiná postava než v tom Vincenzovi. A tam by vlastně měl existovat taky, ale v jiný postavě. Takže to je jenom taková zajímavá perlička, na kterou jsem přišla během toho sledování. Jinak podle mě tenhle seriál má moc hezký zvraty. No, některé jsou takové, řekla bych, očekávané, některé už byly fakt spíš neočekávané. Hm. Vždycky jsou dobrý neočekávaný zvraty v každém seriálu. Hodně lidí teda říkalo, že i jako uronili slzu. Já musím říct, že já koukám mnoho let, tak už to úplně jako nebylo u mě. Ale věřím, As- že to jako může vyvolat ty pocity, že se potřebujete trošku zabrečet u toho. Asi už jsem taky odolný tvor. A co třeba mě u tohohle seriálu se velmi, velmi líbilo, je úplný konec. Protože něco takového jsem zatím opravdu nezažila. Je velmi dojemný, ale vlastně velmi nečekaný. Úplně ten závěr, která je jako tečka celého toho seriálu, je něco, co mě asi nejvíc dojalo z celého toho seriálu, ale vůbec jsem tuhle variantu konce, toho úplného konce nečekala. Co ty? Myslíš toho pána s květinami? Ano. No, přiznám se, že když jsem to viděla to poprvé, tak mě to vůbec nenapadlo. A když jsem to viděla to podruhé, tak jako to byl docela slušný wow efekt. Jakože když jsi koukala poprvé na ten díl poslední, tak ti nedošlo, jak ten konec znamená? Ne, ona ta poslední scéna tam byla o nějaký ty A, díly dřív. tak to jsem si nevšimla zase já. Ona jak byla v tom, myslím si, že jak tam byly poprvé, tak když se rozhodovala, jestli jít nebo nejít na ten zákrok, tak tam viděla právě, že tuhle tu scénu, pak vlastně ji pustili na konci znova. Aha, tak to teda moji milí, ale to je Zuzka, která má pamatováka na tyhle ty drobný detaily. To by mě zajímalo, kolik lidí tohleto vidělo. Kdybyste nám chtěli nějakým způsobem napsat, tak já e-mail zadám někam do popisu kolem našeho podcastu, ale je velmi jednoduchý. Svět asijských seriálů @gmail.com. Takže klidně napište a mě by třeba zajímalo, jestli jste si tohohle všimli, protože já vůbec ne. Takže já tady mám ještě pár takových zajímavostí, které jsou třeba pro mě velmi fajn právě herec Kwak Do-yeon, o kterém já jsem slyšela prvně, když natočil v 16 letech seriál Adolescence Medley.
A už tehdy měl tam parťačku, která s ním hrála tu teenagerku o 4 roky starší. Jo. A v tomhle seriálu má manželku a ta manželka je taková trošku vychytralá a nakonec zjistíte, že ona mu tam říká, že je o 5 let starší. A ve skutečnosti ta herečka je o 8 let starší než on, protože tomu herci je 27. A on vypadá celou dobu, co hraje, starší. A mě třeba velmi překvapilo, když jsem viděla seriál Gangnam Beauty, kde hraje Cha Eun-woo. Tak oni dva tam hráli, kdy Eun-woo hrál studenta a Kwak Don-jan hrál učitele. Oni jsou od sebe 11 dní. Kwak Don-yeon je o 11 dní starší než Cha Eun-woo, jo. To byste prostě neřekli. Kdo ten seriál viděl, tak si na to koukněte jenom tak jako zpětně. Velmi mě to překvapilo, že on je fakt jako mladík. A myslím si, že i u Queen of Tears, když někde měli rozhovory, tak Kim So-hyun byl velmi překvapený, že on je ročník 97, že si taky myslel, že je starší. Ono na těch Aziatech ten věk jako úplně není vidět. No ale na něm to prostě vidět je. Jakože on, jak jsme zvyklí, tak on vypadá starší, než je. Ale abych nemluvila jenom já k těm hercům, jaký ty tam jako vnímáš herce z těch hlavních, kdo se ti líbil, koho si kde viděla a tak? Já se přiznám, že oba dva hlavní jsem viděla už ve vícero dílech. Přiznám, že víc mě chytla ona, tedy Kim Ji-won, protože ta hrála v mých jako oblíbenějších, abych to řekla. Tu jsem poprvé viděla v Descendant of the Sun, první setkání s ní, s Song Joong-ki a samozřejmě velmi zajímavý příběh, kde oni spolu museli nějakým způsobem spolupracovat, protože před jejím tatínkem, vojákem a generálem v armádě předstírali, že jsou pár, což ve skutečnosti nebyla pravda. Pak jsem ji podruhé viděla v The Heirs, neboli v Dědicech, tím, že tam hraje velmi nepříjemnou slečnu a jako opravdu dobře. No a třetí setkání s ní byly Ardal Chronicles, kde opět spolupracovala a hrála pár se Song Joong-ki. Tam hráli spolu oba dva hlavní role. No a teď teda po čtvrté v of Tears, kde, když to řeknu blbě, opět spolupracovala se Song Joong-ki. Takže jako tenhle ten pár jako je takovej zajímavý, no. Mhm. Ona celkově podle mě hraje vždycky takový jako lehký bestie, jo. I tady vám přijde, a to je zase věc, která se mi moc líbila na tom seriálu, že ona vlastně vypadá jako hrozná mrcha a postupně nám v tom seriálu odhalují jejich minulost, to, jak se seznámili, to vlastně, jak probíhalo to jejich manželství a nám dochází, proč vlastně se některé věci děly, proč na tom začátku je to tak, jak to je a jak se to dál vyvíjelo, proč ona se chová tak, jak se chová. To zase je velmi dobře dávkovaný v celém seriálu. Já ještě jsem chtěla říct, že mě to spojení takový té lehké romantiky s těžkým vlastně tématem téměř smrti, těžké nemoci, velmi připomíná takový populární filmy z začátku 21. století, tak kolem roku 2004-2005, kdy vznikaly perly, opravdu jako korejský kinematografie, typu The Classic nebo A Moment to Remember. A všechny podobným způsobem pracují s tím, že máme vlastně odlehčený žánr, který ale v sobě má takovou jako příchuť nějaký fatálnosti, kterou nám tady krásně nabízejí. Jak to dopadne, na to si počkejte, koukněte, to vám samozřejmě jako my neprozradíme. Ale táhne se to celým tím seriálem a mně se tohle moc na tom líbilo. Že opravdu nevím, jak to dopadne. Jsou tam ty možnosti obě stále otevřený. Není to tak, že bych si řekla, tak tohle je komedie, to je jasný, že ona na konci, nebo prostě, že na konci to bude dobře, všechno.
ale furt tam máte toho červíčka a zjistíte to až na konci, jestli to dobře bude nebo nebude. Jinak já mám jí ráda ještě z jednoho důvodu, protože má narozeniny ve stejný den jako jeden můj čínský oblíbenec, takže to je taková jako druhá takový detailek, jako proč já jí mám ráda. Co se týká ještě vlastně Kim Song-hyuna, to jsem vlastně taky viděla 4krát a mně přišlo, že každý té roli byl tak trošku jiný, že fakt jako umí, že si zaslouží to hodnocení, že je dobrý herec, protože on opravdu se každý ty role, kterou má, zhostí natolik dobře, že mu člověk věří to, jak to hraje. Jo, jo, on dostal už mnoho cen za různé filmy, seriály a já to přesně s tím souhlasím. On je opravdu dobrý herec, takže vidíte v každé roli, neřeknete si, ha, to je zase tenhle, který je stále podobný, ale umí tam ty nuance vyjádřit v každé roli jinak, takže to je skvělý. Tak, a ještě bych chtěla promluvit o jedné postavě, než to tady ukončíme tohle seriálu, a to je hlavní zápora, který ho hraje Park Sun-hoon, jestli se to tak čte. Já už jsem ho viděla ve 3 seriálech a ve všech 3 hrál záporáka. Já jsem ho viděla jenom v Queen of Tears. A jak se ti líbil v Queen of Tears? No, od začátku jsem viděla, že to bude tak nějak jako svině a že tam bude něco ještě na pozadí, co na tom člověk musí nejdřív zjistit. To je jedna věc a jinak jako záporák dobrý, no. Ten Hmm. konec jsem mu přála. Já si myslím, že to není žádný spoiler, ty záporáci většinou nedopadají tak, že by vyhráli. To si myslím, že můžeme klidně říct. Ale on právě ve všech těch seriálech, kterých jsem ho já viděla, a viděla jsem ho 3krát, a ve všech seriálech hraje záporáka. A on umí dávat ty nuance takového toho psychopata do toho, jo. Protože možná to sami víte, kdo koukáte na Netflix, tak jste určitě viděli The Glory, Sláva. A tam on hraje jednoho z těch studentů, šikanátorů. Taky tam nedopadne úplně jako dobře. A jako je tam vlastně velký psychouš, který tak jako postupně se mění opravdu jako v blázna takovýho. Tak to je jedna role. A druhá role je v seriálu s jménem Psychopat Diary, jakože deník psychopata. A ten je o tom, že si jeden týpek ztratí paměť a najde deník psychopata, myslí si, že je vrah. A tím vrahem, ono to tam je velmi brzo jako uvedený, jo, ale tím vrahem je někdo jiný a toho hraje tenhle herec. To taky není žádný spoiler, protože to se tam vlastně celou dobu line tím příběhem, kdy on je zase takový, ten vypadá jako normální businessman, ale přitom jako je opravdu ten jako sériový vrah, který je magor. Tak tady je to hodně podobný. Postupně se nám propadá do takového toho, jakože je fakt psychouš a divnej. Umíme to v tom najít. Nepřijde nám to přehnaný, ani moc málo. Má to krásně vyvážený za mě. Takže ten se mi tam taky moc líbil. Zas mi to trošku přijde takové, že přece jenom ty režiséři a scenáristi, když napíšou nějaký ten příběh, takže si vybírají herce podle toho, jak hráli třeba někde jinde a tady to na to docela sedí, no. Tak rozhodně. Samozřejmě na druhou stranu nikdo nechce hrát furt psychopaty a já si myslím, že on vypadá velmi dobře, že si může zahrát klidně i nějakou pozitivní roli. Přejme mu to. Kdyby jsme to měli shrnout, takže tenhle seriál je vlastně romantickou komedií s takovým dramatickým, tragikomickým nádechem. Můžete ho vidět na Netflixu pod názvem Královna slz nebo Queen of Tears, záleží, jestli máte Netflix v češtině nebo v angličtině. Seriál Uh, má 16 hodinových dílů, takže je to taková ta krásná korejská klasika. A podívejte se na něj, kdo jste ho ještě neviděli, protože já osobně ho řadím mezi ty nejlepší seriály, co letos zatím Korea vyprodukovala. Tak jo, my se s váma dneska loučíme, doufám, že to byla dobrá bleskovka a že jsme vás dneska pobavili a těšíme se zase u dalšího dílu našeho podcastu. Mějte se krásně, ahoj!
Ahoj.